Prime. Asi nejvíc hypetí na celém internetu a já vážně nechápu proč. V minulém díle jsme si řekli všechno důležitý a teď jdeme zjistit, který ze všech dostupných příchutí je ten nejlepší. Chápeš, když vyhazuješ 300 korun za půl litr, tak chceš, aby to bylo aspoň dobrý. Začneme zeleným. Na léto úplně skvělý, ale tohle to je nějaká žvejkačková příchuť. Tak čemu bych to přirovnal? Ale je to actually mega dobrý. Asi nejvíc zajímavá. Pomerančovej. Voda ze šťávou. Jahoda meloun. Je to hodně sladký, ale jakoby to čekáš od jahody a melounu, že jo? Na tenhle ten jsem strašně zvědavý, na ten jsem se těšil třeba úplně nejvíc. Já nevím, jestli jsem zklamaný, nebo jestli mi to chutná. Já hrozně bojuju, já vlastně nevím. Tropický tyš. Na začátku to není tak špatný, potom se to rozjede, něco jak jsou třeba takový ty lízátkový drinky. Tohle to je podobně sladký. A poslední, grape. Tak to je nechutný. Nejlepší, nejhorší. No a snad jsem pomohl.